Jezdit do konce života jen na kole. Nebo jezdit jen stopem a zdenma. Nejsem zlodějíček. Vemte mě s sebou. Nestříhat si nehty na nohou 2 roky. Nebo se nemít 1 měsíc. Být na opuštěném a ostrově s náhodným člověkem. Nebo být na opuštěném ostrově s prvním, kdo se ukáže, když klikneš na sdílet a potom na více. Jahodový milkshake, ano, prosím, to je něco nebo vanilkový i milkshake. Pracovat v dolech a být tam třeba 6 měsíců v kuse. Ach jo. Nebo napsat svoji oblíbenou barvu sem do komentáře.